Hate to see you crying, but what did he do? What did he say? What kind of did he do today? Pokud máte rádi skutečně moderní design, bude právě tento byt tím pravým. Je po kompletní rekonstrukci a troufám si říci, že tento styl bude trendy ještě několik dalších let. Byt je v osobním vlastnictví s poměrně nízkými náklady na bydlení. Ty oceníte, i pokud nad ním budete přemýšlet jako nad zajímavou investicí. Výhodou je klidné místo s dostatkem zeleně a hlavně skvělou dostupností všech důležitých služeb. Obchody, kavárna, kino nebo škola, to všechno najdete v bezprostřední blízkosti. Takže stačí, když se ozvete a rád se s vámi setkám na prohlídce. You keep doing the same things, but your eyes are looking so hazy.